Tak. Dobře, pojďme se raději soustředit na to, jak definitivně nebude vypadat náš svět, pokud na nás dopadnou jisté hlavice z východu. Čeky porazil posledního bose v Horizonu po 3 hodinách, to má takový health bar. Já si myslím, že to zvládnu trošku rychlejš. A to taky hraju na jednodušší, neboť proč se s tím, když si to můžeš užívat, že jo, Elden Ring je v pátek. Ta zpráva je jeden den stará. No jasně, ještě aby nám dali čas, aby jsme se připravili. Penetrace díky za těch 5, díky moc, Darby díky za 44, sama je díky za těch 10 Eček symbolicky, díky moc. Buldozíre, díky za těch 19, děkuju chlapci. Tak, já vám ukážu co a jak, nějaký rychlej ketchup, co jsme tady udělali a dodělali. Já jsem prošel tady jako jak nějak to, prostě abych to měl odhalený, takže tuhle tu část mapy už máme taky, posuneme dál do tadyhle toho, do toho. Skončil jsem tady u kotle, protože v kotli jsou tutoví lidi za prvý a za druhý. V kotli můžeme se naučit jak hackovat větší množství těch robozmrdů, takže tam bych hnedka šel, teďko. Pak je tady vedlejšák, že musíme jít nějakou lovkyni spray starou známou, tak to by taky šlo. A hlavní quest mám, jaký? Ten byl docela intenzivní, protože my jsme šli do úkrytu, kde to vypadalo, že je ta Gaia, ten systém, který obnoví a zachrání zemi. Ale byl to fake a dostali jsme tam info a najednou tam přišli. Ty 3 borci ve vesmírných oblecích, který mají super schopnosti a úplně mě rozsekali, musel jsem to ditchnout. Takže momentálně hlavní story je, Aloy se musí připojit k Varlovi, no jistě, a Zou, to je nová v Plainsongu, která se nám líbá s Varlem, takže prostě Aloy bude free, jo, jako bez single do konce života. Domově kmene Utaru, aby získala povolení ke vstupu do posvátné jeskyně. Tam by totiž měla být Minerva, což je zase jeden z těch systémů, který měli před zničením. A možná se potom podaří rebootovat Gaiu, protože já jsem si ukradl Gaiu, ale je to jiná kopie, čerstvá kopie, která nemá všechny ty subsystémy, které obnovějí a budou udržovat zemi. Ale když nějaký najdu, tak by to mohlo sfaknout. Ale nejdřív bych udělal definitivně ten cauldron, protože je hnedka tady, doslova hnedka vedle. A teď jestli se tam leze tady přes ten táborák, a nebo jestli to musím asi obejít. Je tam velký rozdíl oproti předcházejícímu dílu. Jo, je. Tenhle běží plynule na 60 víceméně a je to super! Plus grafický práv a krásně po těch 5 letech, jako reálně tady to město, co jsem odhalil naposled, je fucking sweet. Jinak co se týče zbraní, tak ty vole, mám tady tu klasičku, že jo. Tadyhle, u toho řezacího luku jsem ho dal na tu 3, jsem lovil ty věci, co jsem pak nedělal už na streamu. A díky tomu mám pokročilý lovecký šípy, který dají damage jako zmrt. Ale když jsem měl dost dovednostních bodů, abych si koupil to, že třeba takhle natáhneš tu tětivu na max, se objeví ještě jeden ten křížek a pak BOOM BOOM! A fuck off prostě. Sorry bratro milé, ale končíš. Nebudu se s tebou srát. Vezmu si shardy. Severu tady Lujando a pokračuju ve videohře. I ain't fucking around. A potřebuji ten look vylepšit ještě na ten final level, ale na to potřebuju mít něco, co padá až v další lokaci, takže musíme hnout reálně s příběhem, no. Tohle se si nepamatuju, jak se v jedničce dělalo, ale tady má být, tady je vždycky nějaký boss, že jo, v těch cauldronech. A pak dostaneš lepší Hekando za odměnu. Děkuji za výhru v soutěži, pane. Posílám nějaké drobáky a pozdravy z Ostravy a přeji dobrou noc, LUL. To vůbec nemusíš, Janísku, ale díky za tu 100. Pa, kde jsi s příběhem? Teďko jsem na to koukal. Teďko jsem to tady ukazoval. Našel jsem tu falešnou Gaiu, tu špatnou zálohu, která jako není kompletní. Objevili se tam ty 3 divný frajeři v kosmooblecích, vypudili mě. A jako jsem v Plainsongu a přemýšlím, co dál. Musím se teďko na sebe, musím si to získat oblibu kmenu, který mě pustí do pěch posvátný jeskyně, kde možná budou další systémy. Maybe this wasn't such a good idea. Wow. Here we go again. Co ti jebe? Ty vole, tady najednou, tady loudíček a já najednou jsem někde úplně jinde.
z téhle lokace mi Tom posílal screenshoty, je moc hezká. Slova Tom hraje Horizon teďko 20 hodin denně a předstírá, že Aloy je Vanessa. Že tohle je prostě jednoduše posta po Slovensko. A je happy. Do plynu vypouštěného ventilačního otvory se můžeš ukrýt. Může se schovat do plynu. Ty vole, to jeden cápek v Německu taky nabízel lidem. Ale jako... reálně to nebylo jako pro jejich výhodu, no. Whee! Boom! Tak, kam jdem dál? Ty, já jsem kokot. Umřel jsem? Ty vole, já jsem neumřel. Tak to je dobrý. Tak. Zkusíme tady ten jump push. OK, vypadá docela dobře. Já reálně nevím, jestli tady něco kape v té hře nebo hučí. A nebo jestli to je moje okno, ale myslím, že to bude moje okno. Ty tady fakt čije celý den. Lalala, zkusíš nějakou challenge? Já myslím, že jsem ve stavu po včerejšku, že tady ještě budu tryhardit nějaký challenge. Já jsem našel místo, kde je jako lovecký místo a myslel jsem si, že tam to bude. A jako prodávali tam pěkně cool looky, ale... ale odmítala mě pustit do té lovecké lokace, že prej tam jsou jako, že tam jsou potvory, které si musí vyklidit. A já říkám, tak já to udělám. A ten vedlejšák reálně nešel jako vzít, aby mi to ukázalo, který mám vyklidit. Mám ten padáček už, no. Nedělám všechny questy. Nebo jako, jedu tu hlavní linku a něco vedlejší věci si pak dělám trošku něco off-stream. Něco prostě jsem minul už v té první lokaci nebo v téhle. Jdu. Já tady vysnajperuju, když na mě nemůžou. Do píče! Kurv! Že nesmějte se, OK, já to nemám přiblížený. Whee! To je součástí hlavní mise, pak se ta lovkyně odemkne, já jsem si to myslel, no. Že ona je nejlepší stejně v té hlavní lince a pak ty vole už nemusíš řešit, jestli to tam pustí nebo ne na ty vedlejší srandy. Tady se to půjde hacknout. Ovládnout síťový. Já musím najít toho bosse, oni ty cauldrony jsou docela to. Na to ovladači bych byl ještě horší. Ty vole, první Horizon mi vůbec nešel, jak byl na 30. Ty vole, na PS4 ovladači ještě. Tak to jsem fakt teda jako, to jsem fakt u toho zaplakal, jak malá děvka, no. Hail to the king, baby. Na druhou stranu, teďko na těch 60, to jakž takž jako jde. Když máš jako vylevlený ten skill tree, aby si měl ty zpomalení a všechny tyhle srandy. Tak to je docela ouky mňouky. Ulala! Tohle to jsou líhněný, jo. Obrovské skurvený klokani! Víš, je? Ty klokany nesnáším, jsou tak otravní jenemáci. Fur hopská je kopou a dělají elektrovýboje. To jsou líhně z posledního Matrixu. Sorry chat, právě jsem vám připomněl, že existuje čtvrtý díl Matrixu, nemáte zač. Problémeček? Papí, papí, papá. Kam mám přelítnout tady? Páni, to je proudění vzduchu? Teda snad to ovládání bude stát za to do hajzu, když musím projít všechno tohle. Já neviděl ještě ani první díl, což je kurva. Jdi mi z očí, jsem znechucen. Tím, jaký jsi nekulturní hovado. A? A? Do prdele. Sorry brachu, ty tady ale nemáš co dělat, tohle je teďko moje jeskyně. Čet, když jste byli naposledy v kotli. Když už já teďko jsem tady ve hře v kotli. Mám skoro level 17 už do píči, to je slušný, mám skoro 400 HP. Když někdo řekne přefarmen, tak prostě nemá pravdu. Jo. Kdy? Tak pojď! Proč na to nechce skočit? Jo, teď. Hej, ona nechce skočit.
jako. Se skočit ve správnou chvíli. Pohoda. Už nechce se skočit. Ješ! Skoč dolů! Hej, če, já mám pocit, že mě trolí. Kde mám se skočit? Jo, aha, tady to je taky oranžový. Musíš přesně na ty místa, ona neskočí tady. I když jsi 3 metry nad tím. Ty musíš přesně na to, kde to je oranžový. Co je tohle z toho? Hra pro blbečky? Aloy, nemusíš šeptat, tady ta hudba je docela nahlas, okej? Okay? Můžeš dát 3 šípy a dát one shot? Jo, můžeš si loadovat 3 šípy, no. Kdo nám to co to je? Okay. Kapiflo, díky moc za 25. Kotulpe, díky za 29. Díky moc, bráško. Já řeším Cyberpunk s postupem času. Nejsem nějak extra nasranej, ale prostě mě to nechytlo a nebyla tam ta původní vize, která se mi líbila. Ale z prachu jako nelituju. Tohle z toho hledám! Tohle z toho borce potřebuju. Shell Walkera. Já potřebuju jeho... Moment. Musím zjistit, co potřebuju. Já z něj něco potřebuju. Těch je strašně málo, ty jsou v cauldronech, anebo jsou až někde pozdě. V dalších lokacích. Nematně krabíků. Držáky nákladu. Ale co já jsem to potřeboval z něj? Blesková pistole. Jo, potřebuju tu jeho bouchačku. Takže to je to, co má v levý ruce. Chápu to správně. Nebo jsem degenerát? Bylo to ono? Jak vám to spadlo? Co ty prachy, za který si koupil cyberpunky? Ty vole, já jsem rozdal takových cyberpunků vám. Mám to. Dík ponku a můžeš si dát tadyhle ten look na maximální úroveň. Let us go. Hele, já jsem koupil 3 cyberpunk kolektorky. Myslím si, že to bude dobrý. Že je pak někdo určitě bude chtít. A ještě jsem předtím, než vyšel Cyberpunk, rozdal tak 20 Cyberpunků skrze giveaway tady pro diváky v chatu. Ale ten je docela trolý, ten krab. Nevá. Vezmu si na něj ty lepší šípy, když už je mám. Jsou dražší. Co to je? Jak může být tak ohebnej, kurva? To je to bílý místo, když trefíš, tak mu rozbiješ shield. To je cool trik. Určitě ho využijete, až budete sami hrát Horizon. Celá jistě. Jak to stíl dá dolů? Dobrý. Tak, Shell Walker. Čiže to nebyl Skin Walker. Čo je ten člověk, který teď je ve vašem bytě a myslíte si, že to je člen vaší rodiny nebo spolubydlící? Mám pro vás špatnou zprávu. Možná byste si to mohli zkontrolovat ještě jednou. Do prdele, kam mám doběhnout? Jdi do jádra, 90 metrů. Paráda. Skoč na kovové nosiče. How do I reach them? How do I reach these kids? Tyhle, ten cauldron je teda ale pěkně dlouhý. Jsem nečekal, že bude takhle dlouhý. Na tohle můžu skočit možná, asi je to. Co myslíte, chat? Moment. Pohekujeme, uvidíme, co to odemkne. OK. To vypadá slibně. Potřebuji doskočit na jeden z těch kariérů. To je obrovský. Tohle je první a poslední cauldron, který dělám. Ale ruka vyjede ke mně, skočím na támhletu, tamhle tam teď skočím na to a přejedu až tamhle a už bych měl být u toho jádra. Doufám. Bylo i v jedničce takhle dlouhý. Jo, byly velký ty cauldrony v jedničce, to jako spolu vlastně. Venti, ten jump zvládnu. Když to říkáš, tak pojď na to. Papara pararara, para pararara. Chat, až budu pomalu usínat na streamu a budete vidět, že už nekomunikuju, nebo nemám nebo mám nulový reakce, tak mi napište do chatu, okej?
že už očividně mě to zmohlo, ta včerejší party. A je čas to zaříznout, abych se neublížil. Rozhodně si nebudu brát žádnej Mad Monk. Yeah, už jsi zmohla party? Nepůjdu spát teď. Pohoda, my máme trénink z tvýho průchodu Cyberpunku, kde si držel hubu celý hodiny. Pojď, pojď. Ještě nejumpuj. Jakože teď? Jako? Tohle nejde proskočit, hádám. No jasný. Tak jdeme do jádra. No to je dobře, ty vole. Už jsem si myslel, že se nedočkám. Handshake emoji? Ta vodněna musí stát za to. Můžete dostat novýho mounta skrze ten cauldron. Budete moc ovládnout zvíře, na kterým pak budete moc rajtovat. Je, plus 150 expů lulv. Si dostanu 150 expů. To je teď, to je dobrý. Jestli dostanu 150 expů, když na nový level potřebuju teď asi 16 000. Jo, čet. Tak budu lehonce nahněvaný. Možná nahněvaný je slabý slovo, možná bych použil spíše kurevsky nasranej do prdele. Ale to se nestane. Prdele, já hostil. Já jsem zmatenej, jak jistá žena na trhu s rybými produkty. Dobrý. Prosím, ať je to ono už, ať je to ono. Jan Mefi píše grafika jak piča. Je, souhlasím. No má je, jako kdyby to četlo Sony, tak už ti doslova dá jednu kopii Horizon Forbidden West. Pojď mi, baby. Je čas. Vole, jsme doma. Teda tohle to teda byl solidní průlez, to mi jako sebralo trošičku času. Ale odměna zcela jistě bude stát za to. To je slušná svině, to je dobrý fight chat, let's go. Vortex recenze 10 z 10, grafika jak piča. To by Jirka Bigels určitě řekl, no. Vypadá jako pěkná renka, pofajtíme, pofajtíme. Už je konec, clueless. Já ho teďko hacknu, on bude nasranej, začne dupat a půjde na mě. Sleduj ho, už tam skládá pavouk, nebo co to je, Wide Maw? Jenom Wide Maw? Ty jsou easy, těch už jsem zabil desítky. Jsou hroši, Happy Hippo. Jsme viděli, myslím to, ty byli toho jezera, jak mě tam natrhli prdel. Tak já už jsem se naučil proti ním efektivně fightit, vím, kde mají víc spoty. Tady mají ty. Co to bylo, jak mi to odjelo? Tady mají nádrže. Dvě většinou. Mě dělat sak, kdy vás vcucnou do sebe a pak vybouchnou. Hážou šutry. A v držce mají čelisti, které jdou odstřelit tyhle. Jsou cenný, ale trefité, je pěkně na hovno. Proto musíte dělat ideálně, když vás zrovna cucá. Nemá zálohu. Aha, má. Vteřinku. Jenom mu pojebu břicho, on je tady druhý. Já to věděl, že tady budou dva, že tohle je moc jednoduchý. Čet, jak dlouho tadyhle ty dva hrochy dělal checkout? Dejte mi nějaký estimate, kdo tam byl. Já myslím, že jsem viděl, že tadyhle ty dva zrovna dělal. A přišel jsem, až když je pokořil a řekl, ty píčo. Si na ní vezmu ty lepší šípy, proč šetřit ty vole? Byly to 3 hodiny, tohle je final boss. Ježiši, dostávám sak! Tak.
Boom. Obama Gangnam Style. Píč. Trošku mu vymlátím tohle, jak tam není tolik toho armoru. Dobrý, tohle se mi líbí, když takhle čážne, protože pak můžu minout ten kanistr. Kurv! To jsou drahý šípy, víš kolik stojí jeden? Jasně, a kde našel ty kameny teď? V aréně, která je celá ze železa, kde našel? Kameny. To si děláš prd. Jaký tactical roll. Hroch, který umí rolovat. Co mám mrdíčka? Dobrý, ustřelí, no. Tak, další 10 pokročilých šípů pro mě, prosím. Ok, už mi, nechceš mi už dát ten loot? 69, tak to je damage jako svině. Zbiju ho. Je čas umřít, sorry. Kurva. Hotovo. Tak teď budu, jestli můžu zhackovat wide movy, tak to bude docela jebečka, protože ty jsou normálně celkem odolný. To by mi urychlilo hodně ten proces. Jsem frajer. Zase jsem to zvládnul vše. Horizon recenzoval Zdeněk Prince, ale tam dropl i jen bombu. Chat, vy kecáte takový sračky. Na takým seriózním médiu, jako je Vortex, by se nikdy nic takového nestalo. Ale u jejich recenze na GTA Remaster trilogii na druhou stranu. Tak, ovládám jádro kotle. Pa, prying open my energy source. Máme hotovo? Prosím, ukaž mi co můžu teďko? Burrowera, dobře. Scroungera, jasný. Klasika. Jeleny, jasný. Ještě jeden Scraper. Jinačí Fanghorn. A Widemo, aspoň něco. Jo, to je hezký. Kolik bylo, kolik expů? 8k plus 3 dojednostní body. Aj, ok, to je docela dost. To je půlka levelu. A ještě k tomu 3 dojednostní body. Já myslím, že worth, ne, chat? Override this machine, tak uka. Ukaž mi tvojí USB říčku. Tak, teď jsme kamarádi. To je můj pes teďko. Tadyhle ty teďko bude bojovat proti svému vlastnímu druhu. Protože mu nedávám na výběr. Je to krutý, ale je tomu tak. Chraň mě! Dělej, najbej mu. To je ono, pojď. Ještě ho tady sejmu normálně na zem a dodělám ho, kritika. Absolutně easy. On mi to kill stealnul. Ty mašiny můžu aký overrideovat. To jsou easy ty. Frajeři, tady jako tohle není nic obtížného. Jestli stejně vystřílím. Ve vzduchu. Tu už všechny zabil, to je pěkný, jako docela se řežou ty, který ovládneš ty, jsou koukám jako celkem si... Co děláš? Počkej! Jo, há, ono to ovládnutí jenom na chvíli vlastně, když má to říkala. Pokud to není mount, ten je natrvalo. Moje chyba. Těšíš se na druhý Plague Tale? Jo. Mám soundtrack prvního Plague Tale na vinilu. Slyšeli jste o tom? Víte o tom, chat? No ale fakt, já si nedělám prdel. Čiže opravdu. Já mám Plague Tale Innocence. Vinyl. Jo, ale na to se neptal. No dobře, no, tak jako sorry. Samé lidi za dva darovaný saboše. Děkuju ti, kamaráde. Čet každému, kdo dneska bude gestovat saboše nebo hodně novýho, pošlu pusinku do kamery. Jako vaše oblíbená VTuberka, co vy na to? Dané, dík za 17, Merkel, dík za 26. Děkuju ti, šéfe. Marky Wu, dík za 5, Capiflo, dík za 25, děkuju. Ty máš vinyl? Mám, pár jich mám, no. On dokonce i gramofon, víš? Hele, lovkyni mám 15, 29, let's go. Jdeme se já bude další věci s tím lukem. Výdrž zbraní, nebo soustředění plus. Zvýší maximální možnosti soustředění a umožní jej používat po delší dobu, co je tady těžké zbraně plus damage. Odbornice na munici, tohle to chci. Ať mě to stojí málo, protože jsem, no prostě spořím, no.
sám soustředění. Mám jeden bod, tak si ho dám tady do válečnice. Paria! Poškození rezonátoru, kritický zásah plus, beru. 25% damage, když dám crit. Tak, tady jsme skončili. Jdeme na hlavní linku, chat? Nebo jak? Jako je tady hnedka vedle ta lovkyně, se kterou jsem se měl setkat. Pa. Jednička není na PlayStation v češtině, ta vyšla v angličtině. A promluv si s Varlem a Zo, jo, to je v tom Plainsongu. Tam dám zrovna fast travel, paličky na to mám. Dej hlavní a večer vedlejší pro menší publikum. Jak jako večer vedlejší? Jste poslední stream z Horizonu. Dneska to dohrávám. Promluv si s Varlem smiley face. Mně se líbí, že prostě stále. Jo, i na konci víkendu. Tady jsou lidi, kteří to neironicky prostě rozesměje. Takový ještě lidi, kteří nejsou zdegenerovaný tím Twitchem. Že pro ně není vrchol humoru to, když tam borec, ty vole, je deep frynutej v existenční krizi. A rozstřelí si hlavu u počítače. Tady je funny, že se cápek jmenuje jako pindík, jako kouličky. Počkej, tohle je schránka, kurva. Já musím potřeba něco třeba pong. To město je tak epický. Oboje je funny, ty vole, tak jako to by řekl nejvíc založený člověk, no. To nepotřebuju. Tak, použít pong. Vylepšení zbraní a jdem na to, baby. Kde je moje? Tady je řezající lovecký luk. Oh yeah. A jdeme na 4, konečně. Takže ty lepší šípy dávají 52 damage a 138 do armoru. Kurva, a ještě jeden slot, ty vole. Tak bomba. Já jsem si koupil ještě lepší luk, ale on má mnohem horší upgradey, takže teď není lepší. Chápete, chat? Následujete můj tok myšlenek? Tylesten mám teďko na levelu 4, protože ho používám. Tylesten řezající. Takže má 36,74 u klasických, 52,138 u těch lepších. Ale našel jsem slunetečný, nebo sluncetečný. A ten má 3 druhý šípů, když ho vymaxuješ. A má i 3 talenty. Jo. A vidíš, že prostě bude OP jako prase. Ale potřeba bych ho dát na tu 4, aby ho dal byť na první level. Tak potřebuješ nějaký sračky, který jsou až v další oblasti. Fakt? No fakt, čum. Potřebuješ popruhovina z vaku Bellowbacka, kterýho já nemám na mapě. A vrtací roh z Lanshorna, ok, tak ten jeden mám, protože už vím, kde jsou. Ale Bellowbackové nevím, kde jsou. A hlavně bůh ví, co tam pak bude na další upgrade, takže zatím zůstanu tady z toho luku, který mám teďko sice už na max, ale aspoň vím, že je good. Tak, hlavní mise, let's go. Co vy dva? I'm here. As promised. It's singing. Does it mean the chorus is ready? It is assembled. I couldn't have done it without Varl. But I don't know what good it will do. The chorus is in disharmony. Co myslíte, že po mně budou chtít, aby mě pustili do správný jeskyně? Landgod Fa still hasn't emerged, and every day more deadly machines try to force their way out. Throwing themselves against the defensive cordon we set up around the entrance. That is only the first of many false notes. Your request has exposed deep divisions within the chorus itself. Deep. And the tribe. Okay. Jdeme rovnou na zbor. So, the chorus is assembled. What now? They're considering your request. Then, shouldn't we go talk to them? When you're ready, but don't worry, their debate won't end anytime soon. Meetings like these can go on for days. To si děláš kozy. Then maybe I should resupply. Didn't first. Who knows how many machines are in that cave? Assuming the chorus agree to allow you inside. Aloy can be pretty convincing in these situations. We'll see. To tam bude řečnit Tommy, jo? Přesně. Do what you need to prepare. We'll wait for you above, where the chorus has gathered. Ne dny, měsíce, roky. Sejdi se s Varlem a Zo před sborem.
OK, a ukáže mi na mapě, kde je ten zvor, nebo je prostě musím následovat, když oni budou to nejmenší walking rychlostí, která vůbec tadyhle v téhle hře půjde. No jasně, že se vůbec ptám, ty vole. Budou vydávat nový zákon, tak ho musí pořádně přečíst. Úplně celý. O můj bo... Já se budu kochat tou architekturou. Chat, OK, kochejme se tou architekturou zatím. Když už nic jinýho. Pohodička, je to tady moc krásný. Dej meditačku, než tam dojdou. Jako je pravda, že ty můžeš v těch kempech a u bonfireu si změnit denní dobu. To jsou vizuály, jako jsou, no. Jako to, že tohle, doslova to, že tohle běží na 60 fps plynulejch na konzoli, která stojí 13 táců, je jako celkem impresiv. So the scene just keeps going. I guess that means the chorus is still in session. The people sing to soothe the chorus, to help them break their impasse. It wouldn't be necessary if they were in harmony. I'm not gonna have to sing back, am I? Uh-oh. Of course not. Oof. Singing will stop when we present ourselves. Už jsem byl ready dropnout svůj cover na Radiohead. Are you ready? Creep. Jdeme. All right, let's go talk to them. Někdo napíše, že lidský oko nevidí více jak 30. Ty vole, o tom už se snad nikdo seriózně nehádá, ne? To už každý ví, že to je mím a tak to bere. Že jo? Jak přesně se projednávají problematiky současného světa, této vesnice a přežívání tím, že tady zpívají? Speak. Your sacred cave. There's something inside I need. If I can get it, it Zoe will help. Zoe and the Nora have spread word of your story and what you want. We know of no spirit in the cave, only Fa. Our land god, who entered the cave and did not return. The power of the land gods is broken. We are diminished. Tales of spirits will not help us. Nothing will. We weaken. We die. And become fertile ground for new life. This is the natural order. Yes. Wait. You're all just going to sit around? Until you become food for worms? Literally? Zasraný hippiesáci. So says the outlander. Ignorant. Chodí vyloženě v bambusovým listí a smrdím pod paží a nehodlají bojovat. Please. Remember how she brought peace to Ray. Nesnáším hippiesáci. We've heard such temerity from you before, Zoe. Let us not forget that you agitated for reckless war against the Raja. At least she's trying to help. How? By inviting you to break our traditions? Should we change our ways to suit every impudent outsider who wanders into Plainsong? No. You should change your ways because your own lands are killing you. Já si oni sklízejí tu červenou srandičku, co jim tady roste okolo. Já když jdu okolo, tak mi to spálí ruce. As our land gods waste away. You would have us do the same with our neighbors. Our children. And this lone outlander can save us. Nonsense. A single seed. Doubter. In the infinite cycle of growth and decay. An alarm. It's coming from the mountains. No vida, zrovna budu moct projevit, nebo respektive ukázat. Zač. Machines must have broken through the cordon. Then we need to get down there. What about the chorus? If the cordon has fallen,
There's nothing left to prevent us from going in the cave. No dobrý, ale neměl bych jim pomoct. The time for permission is over. Then off we go. Ty vole, oni umějí všichni hodit ten grappling hook, to jsou frajeři. A nejste tak cool jako já. Pane bože, ty skočili ve třech normálně s tím lankem. Jak ve Spider-Man bez domova. Když se všichni tři Spider-Mani spojili a skočili dolů. Oh my god. Po tomhle tom se ti odemkne ta lovkyně. Ale jo, žádný spoilery. Dva docela dostávají bídu. Můžu jim pomoct? Jo, a to bude asi jako... To teďka bude jak hovnu. Ať se tady frajeři s bambusovýma čepicema o to postarají sami. Já dostal 300 expů za něco, co jsem ani nezabil. Se bijeme jako celá vesnice, sdílíme expy. Co dělá? My nemůžeme jít dál? Aha, Varel se rozhodl ho rozsekat. Počkej, nestýluj mi ho! Dobrý, je můj. Jako je to 300 expů, rozumíš mi? To nemůžu tady nechat jen tak. Hej, oni nejdřív to proběhnou a pak teprve bojujou. Že dává to nějaký smysl? Myslím, že se to prostě proběhne, ale oni to nejdřív jako ignorujou a pak se rozhodnou najednou, že teda tyhle teda zbijou a nepoběžej dál, dokud to neudělám. Jsem tady reálně clueless. Kde? Já už jde. Pojď, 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 pojď. Jeskyně je nejdůležitější objektiv. Ignoruj všechno ostatní. Může tady umřít celá tvoje rodina, ale myslím na budoucnost. Ty vole, Jivočákos. Pojď. Boom, přímo do palice. Hezky, neporušená lepka, ty jsou drahý. These machines are stronger, deadlier than normal. There's more than just Minerva and the missing land god in that cave. Jak daleko je ta jeskyně, že jdeme pěšky? Já jenom jako nechci být troufalý. Já vím, že to je hlavní linka, ale jenom se chci zeptat. Počkej, tomuhle musím ustřelit ocas. Ty jsou cený. Trefím ho na první dobrou? Jasně, že jo. Ještě jednou. Kud ty ty hlavy hlavy kapenin? Nevěřím. To jak mě trefilo. Udělal spin, já jsem na šutru, najednou jsem pod šutrem. To je normálně horská dráha emocí. Já mám to. Tak, teďko, když už jsem ho nadamageoval, tak mi ho Varle klasicky killstealne. Teď to vidím, že už se na to připravuje. On to miluje, ty vole. On mi prostě si nemůže pomoct, on miluje to kradení. Teda, těch součástek, myslím. Killstealování mě. Dobrý, už cítí. Ty jsou tuhý bastardi. Tak, final. Díky pane Close Strider, ty věci se budou hodit, cívky a tohle je to zlatá součástka, břitvový ocas. Velice cená. Potřeboval jsem nějaký upgrade, už ji nepotřebuju, ale tak hele. Já mám zase jenom 9 healů, já to žeru ty vole. Jak zasraný M&M's. Bengáz, dík za 10 měsíců, Kavabé, dík za 21, Epondroid, dík za 23, díky přátelé. Na jakou obtížnost to hraju? Já to hraju na příběh, prosím. Já nehraju normálně na ovladači. Na takovouhle to hraju. A, výborně, už se někam dostáváme. Zabij stroje, tyhle musím sejmout, OK. Teď víme, že tyhle ty už potřebuju sejmout, abych se posunul dále. Do píč.
Třeba hezky si blíknu od té kyseliny, to je ale ten Jouma. Okej. Možná by bylo dobrý, kdybych se nějaký hacknul, ale na to už je pozdě, protože už nejsem moc ve stealthu. Prdele, tenhle skákající z... Tyhle ty... Ten skákající po mně jde vždycky tak tvrdě. Skvělý, skvělý, tohle jde vážně skvěle. Já vidím tyhle hovada. Už to vždycky slíkne tak nízko! Včera oni to říkali v tom příběhu, že tyhle ty jsou boosted. Proto mám problém. Je 700 za jednoho, to jsou špičkový a ještě jsou corrupted. Proto je to těžký. To není kvůli tomu, že bych to neuměl, nebo, bych nebyl, nebo že bych nebyl přefarmený. Jde čistě o příběhové důvody. Plus jsme na to tady tři, takže jasný. Takže musí být trošku tuší. To bych mohl možná používat kurva ty lepší šípy, když už je mám. Tak to bylo dobrý, přesně do armoru. Kurva. Konečně. Jasný, že je tu ještě jeden. Přece ty vole nezůstaneme u single hocha. Za dva. Ať je to jaký to je, kdyby jsi to trefoval, šlo by to líp, lol. Nejasný. Chácnická myš, musí být, ty vole, to má ten první díl, musí být pro lidi na Steamu, extrémně easy. Si dokážu představit. Střel mu ten ocas. Mhm, to je dobře. Teď zase udělá spin útok, ten to miluje. Ty nejde trefit, pojď se jak s ním furt háže, jak to mám jako trefit. To prostě točí na sílu. Dobrý, jsem bez munice. Pět normální šípů, to už udělám, pojď. Fuck you, buddy. Dobrý, to bylo poslední. Ne, není. A tohle už není ten velký skákavý. Tohle už je v klidu. Balíček. Do hlavy. Dead. Hořlavý kal z nich padá. Já bych se zapnul autoim, proč se rozčilovat? No jasný, ale ty potřebuješ mířit na ty konkrétní jakoby části, že jo? Což znamená, že ten auto aim ti tady nebude fungovat tak dobře. Protože ty si to zaměří na tu potvoru, ale ne na ty součástky, které potřebuješ. A když nebudeš trefovat ty součástky, tak budeš dát neskutečně nízký damage. Princip, který funguje už od prvního dílu této videohry, kdybyste náhodou nevěděli, že? Tam to s radostí řeknu. Do prdela, ale potřebuju teda jako, kurva tady bylo celou dobu dělo. To je v celku bold na mainstream hru, já jsem nějaký celkem bold. Můžeš mířit i tím, že hejbeš ovladačem? Jo, já vím, že to tady je v té hře, ta funkce. Tak. Dobrý, kde jsou nějaký healy? Kluci? Já mám dva healy na hlavní misi. Může mi někdo prosím pomoct? Tohle ani není sranda. So many machines broke through. What happened to the Cordon's defenders? You better be ready for anything. Ty vole, očividně defendery stály úplně za hovno, ty vole. Stály za píču asi jako Eternals. Neudělali tržbu v kině a ještě k tomu ani nepomohli s Thanosem. Kkytí, výmluvačný. Ale dobré, dostáváme se dále. Možná když pak půjdu do té jeskyně, tak tam už to bude hodně parkourový, tam už nebude fajtíček, takže ani nebudu potřebovat léčeníček, že? Určitě. Hezký střípky. Doslova nejlepší Marvelovka, což je kurva. Víš, že jenom kvůli tomu, že to natočila ženská, co vyhrála předtím hnedka Oscara, tak nemusíš předstírat, že to je artový Marvel snímek a že je nejlepší a že má spoustu hlubokých témat. A pamatuješ si každou tu postavu a byla super. Pič, o můj bože, to bylo lootu, ty koko.
Ve svém inventáři jsou i dispozici munice, která způsobuje čisto vodní poškození. Ty vole, tak takovou munici bych si nabil. A šel bych vycákat nějaký sjezd vovkařů. Na ně by pravděpodobně tahle ta voda měla absolutně kritický efekt. Tak. Kolik mám těch... Proč tam ty elixíry jsou, když jich mám nula? Vypadá to, jestli to zoomerům nelíbí. Co? Počkej, o čem se teď bavíme? Furt o těch Eternals, nebo jak? Čet, kdo je tady generace Z? Kdo je tady zoomer? A kdo je millennial? Vem si tu čisto vodní munici a běž na ty hippies za odměnu. Asmongold se prý sprchoval před dvěma týdnama. Ty vole, tak to je pohoda. Tadyž to Asmongold zmáknul. Aspoň jednou za tadyhle ten Fortnite. Za toto 14 denní. Tak je to dobrý, ne? Fortnite. Tohle odevřu. Jenom ještě tady vezmu rychle nějaký healing. Mám pak hromadu healů ještě ve steši, jak si to tam když tak pak vezmu. To nemusím tady sbírat. Další kotel. Ale já jdu na vedlejší misi kotel. A pak jdu na hlavní misi a oni ti představí kotel. Já fakt, jak já to dělám, kurva, že vždycky, když to streamuju, tak to dokážu prostě si vybrat přesně tak, aby se to opakovalo a nebylo to tak zážený, jak by mohlo být. Čiže jdu si pro pití, až se vrátím, převyprávíte mi, co se stalo v příběhu, jo? Let's go. Now listen, the machines we've been fighting, they're different, more dangerous. That means there's something very powerful somewhere beyond that door. And it wants us dead. Follow my lead, and be ready for anything. Ha? Kurva, já přišel přesně na konec. Dobré, chat, pověz mi, co se stalo. A do detailů, prosím. Otevřeli dveře. To dobrý. Ta černoška dostala taky Neurolink. Jo, fokus. A otevřel jsem dveře, dobrý, ok. Ok. Velká událost. Prostě si pust záznam vlastního streamu. Jste nějaký chytrý dneska, chlapci. Aloy umřela a hraješ za její kopii. Všichni ve tvým bytě jsou na tom stejně momentálně. Vrátěj se jako skin Valkyrie. Tak, pokračujme. Já ale bydlím sám. Tak to ještě horší, ty vole. Ale jako díky, že jsi přiznal, to cením. V polovině hry Aloy umře a začneš hrát za Silence, sorry za spoil. Takže v druhé půlce hry budu hrát za Černocha, no tak ty vole. Zase další PS exkluzivka, která dostane Last of Us Treatment, a.k.a. ve druhé půlce hry se stane politickou hrou. Zvlášť. Víš, tady tu rima. Aha, já ji musím vyvraždit, no jo.
ty vole klokani, tak to je můj konec. Tyhle ty bastardi australský. Jsou strašný god gameři. Tady se můžu snažit, jak budu chtít, ale ty klokani mě po každý úplně zničí. No jasně, už je u mě, podívej se. Já bych se nevím, odkud přišel, teď na mě bude skákat. Rozkročí se, má obrovský ocas, elektrický hnáty. Zaškrtí mě, ty vole. Jak tomu borcovi na tom videu, toho psa, jak ho vzal prostě do toho bicákose, klokaního. A cápek musel jí dát dělo, aby mu pustil psa a nezlomil u vás. Klasický video úplně. On si prdl a udělal plamen. Pane bože. Kámo, klokaní, furt skáčou, nevydržej na jednom místě. Prděj a slémujou to. Není excuse z Austrálie, místo Kanady. Některé věci by to prostě mohlo vysvětlit. Klokanos. Hned jsem u vás, blbečci. Točka je na ně lepší, já mám rád. Ale točka je jaký super, ale já jsem ji dlouho neupgradoval, prostě od začátku hry. A? Kritikál? Fuck you, Klokanos. Tohle díle nejsou vybuchovací šípy jako v jedničce. To je tady úplně všechno, co bylo v jedničce a mnohem víc. Tohle je ten klasický sequel, že vezmou všechno, co bylo v jedničce a udělají to lepší. Lepší graficky, lepší ovládáním, frameratem a dají víc potvor, víc zbraní. Dělo finále kedy? No? Něco jako Dying Light 2? Jasně, jasně, Jaroslave. To jsem se taky jakhle koupoval před vydáním. Chat relax, ale Elden Ring? To je nejlepší verze soulovek zatím. Tam to bude přesně, že vezmou všechno z Bloodborne, z Dark Souls, Demon's Souls a udělají ultimátní Souls hru. A nebojte se, tam to opravdu dopadne. Bude to Dark Souls 2.2, prosím. Heritage za 3, Kubex za 52, ťuk ťuk, kdo tam? Ondrej Sík za 22, Shadow a díky. Vezmu ty lepší šípy, ty. Hephaestus? Hephaestus? Oh my god, je tohle God of War 3 reference? Chat, zahrál si God of War 3 Remastered. Než vyjde Ragnarok, kdo je se mnou? Co to je? Nevím. Kéž bych věděl. Na Bloodborne je nejlepších 30 fps. Drž. Počkej, tady musí něco. Já něco. A? Jak jsem to udělal? Teďka to vyjelo vejš? That panel on the floor looks more raised than the others. No já to vidím, počkej. Tamhle? Aaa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 
Počkej, kam? Do jakých ozubených? Vidí někdo nějaký ozubený kola? Jo, tam. Já, počkej, není to tohle? Kurva? To žlutý? A to není ono. Jak to svítí? Jo, počkej. So close. So close. Tak ještě jednou. Bude to přesně tady. Koukejte, ani se nemusím dívat, jo? Bez koukání. Bez koukání, chat, bez koukání. Vůbec jsem se nedíval. Dobrý, ne? Pak mi říkejte, ty vole, že nedávám PS hry. To jako nevyskočí?
Oni se rozsvítí, když se dají do správné polohy. Já jsem na to chtěl říct něco s tvojí mámou, ale hele, byl hezký stream už včera. Nebudu dělat tyto laciné vtipy, nebo tím již není 15. Hype Train 1, čili si dáte Hype Train level 5. Já si prdel, to nedáte, ale... Chtěl jsem říct, že... Hail to the king. More pillars. Might be a way across if I can get them into the right position. Já nemám co říct, já nemám co slíbit hlavně. Stejně už je to buď RP nebo non RP. Už je to to. Už prostě jednoduše, to není nic dalšího. Budeš rád Endlending na ovladači nebo na klávesnici a myši? Já jsem zásadně Souls na klávesnici a myši degenerál. Tím otvorem se bedna neprotáhne. Nemá, tady je taky otvor, ta bedna tím projde, já ne. Pokud jo, tak si dokonce streamu sundáš triko. Na sundávání trika je tady něco úplně jinačího a většinou to dodržuju, pokud jsem zodpovědný a nechci vás vojevávat. Mami, mami! Hraj Elden Ring, takže si dáš V ovladač a přilep si tam Broken Sword. Ne asi. Ty vole, nejvíc based způsob hraní. Však otvor ty koko. Chtěl jsem se dělat na Elden Ring, ale zrovna v pátek bude Pavel dělat otvíračku bordelu v KKRP. Ty si to děláš prdel, ale reálně jsme momentálně v tato scéně ve stavu, kdy v pátek Pavlovi dorazí kolektorka Elden Ringu od X-Zone a bude mít title Start streamu dnes Elden Ring v 19.00 Elden Ring a kolektorka 21.00 inspekce hasičská a policejní v mém novém bordelu na KKRP. Počkej, kam to mám dát? Moment, kam to patří do prdu? Tady tudy jsem vylezl a potřebuji teďko tady dál, že? Trouhelník na po... A no jo, vlastně, ono to zatíží ten trouhelník, se genius, Migune. Asi ti dám sabat. Eta Graelus, Rusko by radši mohlo napadnout RP servery. Já to jebu. Tak pojď. Dneska jsem dokoukal Matrix 4 a Monster Huntera s Milou Jovovič a nevím, z čeho se chci oddělat dřív. Ty píčo, ty se rád trýzníš, viď? Mám předobjednaný Elden Ring, ale nikdy jsem soulovku nehrál, bude to problém? Jo, první soulovky jsou vždycky problém. Ale když nebudeš malá pička, tak to zvládneš a bude si to líbit. Pust si ještě Resident Evil, pust si ještě poslední Resident Evil, to ne asi, proč ne? Bíp, bíp, bu, bu, pa, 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 a. Sorry, já ne. Lomeno me, dostal jsem rozkaz od vrchního velení zautočit na Ukrajinu. Paráda, čet, fakt skvělý. Potřebuji, počkej, tady něco musí být, co mi to podrží zase. Všechen ten kov, je tu chládeček. Tlaková deska, jasný. Co není, ale schodím. Vlastně já to trefím odsud, jo? Takže pohoda. Piu! Piu! Teďko sledujte mistra svýho řemesla. Let's go!
Putin roleplaye stahování vojsk TF. No ano, ano, pane kancléři, já zcela jistě již stahuji svá vojska. Žádný trénink momentálně neprobíhá. Vy nebudete spolu se zbytkem západu potroleni naší atomovou silou. Sorry, jenom něco čekuju. Holu, díky za 5 měsíců, přeju hezký večer, Vojto, tvoje streamy jsou super, těším se, až zahraješ Elden Ring. Já taky. Jako, hele, tohle neříkám, jakože, tohle neříkám ani. Ani jakože bych se těšil. Já jsem píču. Kurva! Já viděl, že se to stane. Já viděl, že se nemám dělat do chatu a něco číst, když dělám skákací pasáže v této hře. Mně bylo úplně jasný, že se to stane. A naštěstí tady se dá všude zachytit, když už to máš. OK, dobré. Tak. Můj resub si nepřečítal, za chvíli tam... Ten pocit, keď se pochválí za to, že si dal přímou příběhovou linii, kde bylo přesně, kde bylo potřeba přesně vystřelit 9 šípů. Ale jo. Důležité je mít v životě malý vítězství a být happy. Dobrá, mám to. Tak. Fucking finally! Teďko odsaju tyhle kořeny. Papá nákazo! Lady bitch! Můžete vylízt ventou? Tak jo, já půjdu normální cestou. Georgie, díky za 2 roky, díky moc, šéfe. Zoomiku, díky za 39? NMZ. To znamená... Co přesně v zoomerštině? Nemůžeš komunikovat jako člověk? Napsat to normálně? A nepoužívat nějaký dementní zkratky, kdyby si neměl 2 sekundy? Přemostí satelitní připojení sítě. No, koko, když jinak nedáš. Wow, to byl ale skok. No ale les nahoru, za chvíli to začne zajíždět. NMZ je naplácej mi na zadek. To nevychází. A byl by to celkem hot, nebudu lhát. Would be kinda hot though. Koko isem dneska prizl vojto. Čus. Tone Salieri, vítám vás. Počkej, já potřebuji zjistit, jak se dostanu nahoru teďko. Potřebuji ještě opatrovejš, chlapci. A jak jsem říkal, ty vole, jakmile jsme vevnitř, tak už je to parkourový a nepotřebuji aspoň ty lékárničky. Pěťo, díky za 500 korun, ty vole Pěťa, poslal Pěťo. No není to úžasný. Díky moc, šéfe. Tak co, o co jsem přišel? Ty vole, o tom, jak jsem mluvil, že jsem dneska spal 3 hoďky. Včera jsme se ožrali jako úplný kokoti. Byl fakt skvělý narozeninový stream, Ráďa tady skoro až brečel dojetím. Skurvil mi dveře a odjel. No a dneska říkám, hele, půhrá Horizon, protože jinak bych byl úplně vytuhlej tady a stejně ho hrál. Tak proč u toho nepustit stream a třeba pár lidí napíše díkuj to, hej, jako relaxu tady, okej. Okay. Bych to stejně hrál. Super, jestli dneska neřekl ani jednou imho. Ty vole, já normálně jsem volal s Lukášem. A omylem jsem mu řekl imho do mobilu, chápeš? A já si říkám, do píči, kde se to vzalo, ty vole, tohle parazitický slovo, kurva. A má něco, jsem si musel dát facku, ty, abych se probral. Jak jen se dostanu na druhou stranu? Zkoušná tady je z toho bota. No
jasně, že můžeš jeden. Here I come. Tohle to je cesta. Já tak vymluvím furt, nevidím problém, Imoho. Prostě na Horizon je takový klidný chat a i tak vy, ty vole, si najdete něco, či mě budete srát. Protože tady zůstanou vždycky. Jakmile je tady méně diváků, tak tady vždycky zůstanou. Tak tady vždycky zůstane jenom to jádro a to jádro nedělá nic jiného, než že mě trolí. Nebo no, trolí. Prostě jako, to jsou přesně ty, jako Toyotomy, že si přečteš jednu jejich zprávu, ty vole, nějaký memík nebo něco. Nebo pastu s emotikonů. Končí. Nechci vědět, že Aloy furt spoiluje, co máš dělat. Jako štve, ale nejsem sexista, tak jí neřeknu. Zavři hubu, prosím tě, kdo je na to zvědavej, ne? Nech chlapi, ať to dodělaj. Ale možná je dobrý, že mi to spoileruje, já jsem totiž tak trošku dement. Takhle jdeme aspoň cestou nejmenšího odporu. Penny, díky za dva. Čestmír, díky moc. Čestmír prostě tady obdarovává jenom lidi, kteří vidí v chatu a sází to tady a třeba už tady hodil takhle kolik? 800 subů. Prostě když jste v chatu a bavíte se, tak Čestmír normálně to tady sází. I jako v offline chatu, i dopoledne, i odpoledne. A i v noci, i tady na streamu. Hrozný borec. Za sebe ti řeknu vtip? Ne. Já nechci slyšet žádné tvé další vtipy, klaune. To už jsme live 2,5 hodiny, já už myslel, že tuhle dobu už budu úplně vytuhlej a budu chrápat. Pak asi dobrý. Jak se tady vzali za mnou insta, ty vole. Tak, je čas. Záložní systém, všechno bude super. Mrdej mě, boss fight. What has Hephaestus done to her? Turned into a weapon. Which sooner or later will be unleashed. And then, Plainsong. If my people see what it has become, if one of our gods attacks them, you know what we have to do. Bard. Are you ready? Varle, jsi připraven? Protože já jsem. Beru si lepší šípy. A nebo ne, já šetřím. Beru si klasický. OK, můžu skákat nahoru. Tak, pustíme. Dáme do prdele skořápku. Zabij Grimhorna. A tohle to jsou Grimhornové. Znovu se setkáváme. Král, ten je luxusní. On má plamenomety. Toto je epic. To píči, jak jsem to mohl minout. Jak si, ten jeho, jak si jeden jeho roh. Dobrý, úžasný. Fakt skvělý. Nadšenej sám ze sebe. Hej. Jak to, že to prolítává skrz ten roh? Chat, buď mám fakt špatný aim, nebo to má nějakou hroznou hit detekci. Co z toho to je? Buďte upřímní. Ať se můžu přizpůsobit. Dobrý, už jsem to trefil. Musím to střílet blíž tomu kořenu, kde to je tlustší. Dej mi ho. Ty vole, on to má oplátovaný ještě. A, trefil jsem ho. Je bez jednoho rohu. Tak to mám rád, kamaráde. Chceš trošku kyseliny, zmrde? Enjoy!
si vezmu ten druhý roh a nic s tím neuděláš, lůzre. Do piče! No to ne! OK, tohle není možný, že já trefím všechno, kromě toho rohu. Já trefím každý kus plátování před tím rohem. A nic nevidím, ještě přes ten plamen. Co, kde je ten roh? To už ho nemá? Nemá. Já vůbec nic nevidím! Ty vole, je celý zelený kvůli tomu, jak jsem ho skorodoval. Tak špatný, so fucking bad. Mám ho, dobrý. Tak, jedno do voka. A jdeme na ten launcher ještě, ten mu chce jaký urvat. Ty rohy jsou 100% zlatý. Uka? Jo, jsou zlatý, to je cená výrobní součástka, to na něco budu potřebovat. Nemá ještě něco, co z ní můžu ukrást, vypůjčit teda? Vak s fajrákem, rohy, odpalovačka ze ocasní kapsle. Ta ocasní kapsle bude podle mě hodně cená. Tak tuč mají kurva. Už je zelená teďko, co mi aktivoval. Tak ještě tu druhou a mu odpadne ocas. Ne, už jsou obě dvě zelený. Tak pojď. Smeleš z posledního. Já ho zabiju jeho vlastní zbraní, ať je to úplná potupa. Fakt jsi slepý, Emoilo, jak slepý do prdele. Že jsem mu trefil, ustřelil jsem mu, co bylo potřeba. Sleduji, jak ho teď rozsekám. Piu! Easy. Ještě mám 4, pojď. Co? Kam jsi šel? Padle, tankuj ho, já střílim. Dobrý. Co? Tohle důvod, proč nenávidím. Já jediný, co jsem trefil ze 4 výstřelů, byl Varle. Ten pták tady skáče. A to střílí nějaký disky, který ještě mají rozpil jako prase. Hoda. Jeden dole. Druhej dole. Fuck you, buddy. Máme hotovo? To bylo jednoduchý docela. Co se stalo? Moment, ale já jdu pozbírat ty rohy. Já jsem to neodstřeloval takovou dobu proto, abych neměl tyko ty rare součástky. Že tak, abyste opakávali mne, kdybych odešel. Ale protože no longer know what to believe. Vojta mi vzal tolik let mýho života. Přinesl mi tolik utrpení. A špatných vtipů. Ale tak pro mě byl jako můj bratr. Makám na tom. Vidíš? One step at a time. But it starts now. Viděl jsem ukázku na hru Black Myth Wukong. Vypadá to velice zajímavě. Said. This is only the beginning. Ty chodí ty rohy vyjeli nahoru? Nevyjeli, če, jsou tady dole, držte. Samozřejmě, že všechny ty suroviny, které jsem si poctivě vybojoval, teďko sklidím jako zásluhu po perné práci. Jo, já to chápu, máš taky fokus, jsi velice cool, ale nech mě teďko tady nalútit. Kde to je?
Jako já jsem ten jeden sebral, ale ten druhý mi asi fakt odjel do prdele. Jaj! Tak teď mám fakt chuť přijít, ty vole, jen tak spontánně s IRL kamerou do obchoďáku a v nějaký prázdný uličce s těstovinama se mocně prohnout a zajebat. Jaj! Je to Salieri, vítám vás. Je to námhle nahoře? Myslíš, že to vyjelo nahoru? Já to asi percám. Nebyl by Varle lepší na sezbírání těch součástek? Yo, hold up, homie! Chew implying! Neukradli náhodou ty výváři Black Myth hry někomu source code? Jako je to čínská hra, takže... Je to možný, víš co? Jako Čína tam reálně neřeší jako copyrighty nebo duševní vlastnictví ze západu, že jo? Protože jako kurva, kdo bude žalovat Čínu? Jako co uděláš? Budeš si stěžovat? Budeš brečet? 9000, to je dobrý. A mám barvy volno, to je krásné. Dva body do jednosti, mám 3 celkem, dáme si... Moc jsem dneska nespal, už půjdu. Já taky ne, Jaroslave, já vypadám snad jako, že si stěžuju. A nebo vlastně ona je škola teďko. Češkovia, zítra škola. Rychlé kopí, útoky zblízka jsou tiší. Snižují šanci, že tě nepřátelé odhalí. Dále nevstáváš 6 ráno. Ty vole. To ne no. Trhání splížení, způsobuje větší trhání. Získání tichého úderu. Tedy takových dojedností. Že jsou prázdniny. Jako v Americe v pondělí je... Tyve, co ono to tam je za den? Že je i zavřená burza. Však zítra jsou prázdniny. Přesně, Jaroslavečný píše, jsou prázdniny. Se zase jenom vymlouváš a myslíš, že ti to projde. Jenom díky tomu, že já už dávno nechodím do školy. Ty jeden zatracený. Ojebávači. Klasicky prostě, ještě než stihnu ukončit stream, tak už najdu kudlu v mých zádech, která má Jaroslavovo jméno. Každý kraj má prázdniny jinak. Jo, to je pravda. Was that the spirit? Minerva? I don't think so. At least not directly. Čestmíre, dík za dalšího Saboše. A Liborek hodil úplně novýho. Dík moc, Liborku, za tvýho Saba. Čet. Přijdete tady Liborka, protože se rozhodl sám si tady zaplatit sama. Dejte mu Sun with Face Club. Můj oblíbený kombo emotikonu. Ne? Jak ne, chat? Takže já tady říkám, že kurva, jestli tady prostě a jednoduše doslova ty vole na co scéně nikoho nebude zajímat Horizon, tak to nebudu dohrávat, protože ačkoliv to je nepochybně kvalitní titul, tak hold prostě musím živit 4 děti, 2 v Ugandě, 2 v Liberci, 3 baráky, rozvodový řízení. A vy, ne Vojto, když to budeš hrát, tak určitě někdo hodí Dono nebo Sabne, bude tady dospělé publikum. A když někdo hodí Saba, a.k.a. prokáže iniciativu na tuto videohru, tak vy ještě ho tady pošlete do prdele. Something doesn't want us here. Chudáku, ale kdo se ptal? Ty, já jsem tak rád, že jsem odstranil Pogo emotikon. To je doslova emotikon, který mi reálně nechybí. Pogo meta, ty píčo, to byla jedna z nejhorších emotikon met v historii Twitche. There. That's our way out. Unauthorized access. Initiating facility lockdown. Stay out. Oh. What's going on? The emergency lights work. What just happened? Minerva's definitely here. Za kolik Dono to vypne a pojede na něco jiného? Díky, boys. Ty vole. Let's go ahead. See if there's a way to get us in. Já nejsem prodejná děvka, chci rád Horizon. Teda nejsem ožralý, ale jsem ještě to. Minerva could be dangerous. Let me make sure it's safe. Jsem ještě přejetej ze včerejška. We'll be right here if you need us. Za 200 korun? Ne.
Well, I'm not going back that way. Když play výtahovou šachtu. Je, Tony Salieri, vítám vás. A co 201? To byl můj nejoblíbenější způsob, jak vybrat hru, kterou budeme hrát. Zapnul jsem stream a říkám, dobré. Někdo mi pošle v dolů návrh. Borec poslal návrh a další borec poslal o 10 korun víc a napsal jinačí návrh. To chvilku trvalo. Za 2 bitcoiny, ty vole, no. To jako je kurevsky drahý, ale zase na druhou stranu teď? Už to není zas tak hrozný, jako to bylo v listopadu. Teďko reálně ti to vyjde trošičku levnější než v listopadu. Trošku hodně, actually. Je, Tony Salieri, vítám vás. Česmír tady stále giftuje, to je strašný frajer. Co děláte s tou bílou koulí, když vypijete mozzarellu? Tohle je starý, ale stále je to nechutný. I need to find where Minerva's hiding. I should look for a way to access the facility systems. Tohle je teda ale dlouhá hlavní mise, nejenom. Ale jako zase dostal jsem XP, když jsem porazil toho bossa, ještě to tady pokračuje. Takže až udělám tuhle tu pasáž a odhalí se, kam budu potřebovat jít dál, tak budou další XP. Horizon je skvělý. Jo, mě to ta dvojka mě fakt baví, jako baví mě i o dost víc než jednička. Denisa říkala doslova to samý. My jsme prostě, máme tak společný vkus, my jsme doslova perfektní pár. Lze odkryt pomocí toho střílu, no však jo. Ty já už se ani nepamatuju do prdele, jak se jmenuje. Teda jak se to... Však to říká skoro každý, cože? Chci říct, že jsem basic bitch. A moje přítelkyně taky. To odvoláš. Ty vole, dead end? Tady jsem přišel jenom pro klíče? Radovan odjel v pořádku po streamu. Ale to nevím, já jsem mu nevolal, jako to, já jsem mu nevolal, než jsem šel live. Co já vím, jako vypadal v pohodě, když šel za volant. Hele, možná třeba fakt, možná nedorazil domů. A teďko prostě a jednoduše je ty vole, někde ve vraku. Ale když odcházel, tak měl velký americký úsměv a říká, ty vole, Vojto, než dojedu domů, tak už budou ty peníze na účtě, že jo? A je úplně ráďo. Ty vole, to je nechutný, jak se opil tou mocí. To jste měla být moje práce. Já jsem měl být ten, kdo začal jako neironický dobrý let's player a streamer a následně potom ty vole se opil slávou a penězi. A ty vole, po 5 letech najednou s tím začneš taky? No to snad ne, vole. A stejně mě rozsekal ten Radovan, jak říkal, ty vole, přítelkyně nebyla doma. Telce hovno. Tak jsem doma začal chlastat a dívat se na Twitch. A já pojde, ty vole, ty po 5 letech, kámo. Konečně seš na druhé straně té barikády, ty vole, to je neuvěřitelný.